Dobrý den, vítejte v Brně v Bystrci. Máte záluh na nějaký hezký a útulný byt o velikosti 2+1? Právě teď jeden pro vás mám, pojďme se na něj společně podívat. Byt o velikosti 57 m2 nabízí dostatek prostoru pro vás a vaše děti. Zde se nacházíme v prostorném a světlém dětském pokoji, anebo také po případě ložnici. Zde se nacházíme v prostorném obývacím pokoji a právě z tohoto pokoje se dostaneme na hezký balkón. A co vám může lokalita Bystrc nabídnout? Nejenom nádherné scenérie na přehradě v Brně, ale také obora Holedná a spoustu krásných parků, kde můžete se svými dětmi vyrazit na hezkou zimní procházku.